Zdar, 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 ještě jednou zdar. Tak, máme tady další video z garáže. Jasný, ne? A dneska to bude o tomhletom. Jedno servisní video, no servisní. Spíš takový upgrade, co jsem dělal na Kiklopovi, na Advíku. Jsem točil minule, se můžeš podívat. Každopádně dneska to bude tady o tom a přišel čas, kdy se bude měnit opět píst ve válci. Asi bych to pojal tohleto video, jeden z vidíš tyjo, z předposlední výšky jsem si roztrhl úplně sedačku, tyjo. Ale nevadí, protože stejně už světá tady po stranách a kloužou mi stejně stehna, když se držím ty sedačky, takže musí stejně jít novej potah. Takže mi to ani až tak nevadí, pošel jsem s tím, že to budu měnit, ale ne, že to roztrhnu, ale nevadí. A každopádně, tohle video bych asi pojal v duchu vlogu a ne v tom, jak by si to měl dělat, prostě rozebírat tu motorku, ale spíš takový random pokec, myslím řekl. Tak jdeme se na to podívat, ne? Motorka je připravená na stojánku, musel jsem použít dva druhy stojánku. Koukni na to. A my půjdeme postupně spolu rozebrat. První půjde určitě sedačka, nádrž komplet tady s plastem. Pak budu vypouštět vodu z chladičů, dám asi chladiče rovnou pryč, protože je potřebuji zkontrolovat a pokud budou prohnutý, tak je zkusím narovnat. No a tak dál, no, tak hele, tadyhle máme připravený stůl na věci, na šroubky, je jasný. A jdeme se do toho pustit. Koukej, padá hvězda. Ne, hej, dělám si prdel. Prosím tě, tak jak vidíš, tak je částečně rozebraná motorka. Dál teďka, co je na řadě, je druhé mytí. Když se podíváš, tak je potřeba. Protože jak je to všechno zandaný, tak to neumíš pořádně. Takže co jsem mohl, jsem rozebral. Teď je potřeba to po druhé umej, ale chci, aby si mi řekl, nebo aby si si řekl svůj názor. Tam posvítím, myslíš, že to uvidíš. A takhle, hele. Co myslíš, tvůj názor? Měl by se dělat? Neměl by se dělat? Uvidíme, ještě ho určitě ukážu ten píst, až to rozeberu celý, nebo až se ten píst vyndá. No a jak jsem říkal, teďka už je na řadě ten umejt po druhý. Možná sundám ještě chladiče z toho, protože to nebude vadit. Nebo to bude vadit? Ne. Nechám je tam, umeju to takhle, jak to je rozebraný. Sem teda strčím ještě nějaký hadr, to nemusíte zvodat, že jo? Hele, teda hadr, ten, tu uspávku na to, jak se dává. No a pak se podíváme na druhou část a to bude komplet vlastně vyndání a rozebrání toho motoru. Tak hele, motorka absolvovala druhé koupání, aby jsem vlastně sundal špínu, co byla pod deklama různě a nenapadala tam, kam nemá. A my jdem postupně na to rozebrat celý. Takže teďka mě čeká sundání tady chladiče jednoho, tady len z druhého chladiče. Dělám to kvůli tomu, aby se tady prostě okolo toho lépe pracovalo, asi by se to nemuselo dělat. No ale když už to rozebírám, tak není problém sundat dvě sponky a chladiče venku, že jo. No a budem dát vlastně držáky motoru, tady na té straně, z druhé strany odpojit vstřiky, svíčku, čidlo teploty, no a to asi bude všechno, ne? Řetěz už jsem sundal taky dolů, tak jdem se na to podívat prostě. Tak hele, už mám sundaný chladiče, a mám sundaný i ten tady držák motoru, teďka vlastně půjdem povolit střikovače. Pěkně opatrně. Jeden, na druhé straně druhý. Ano, přesně takhle vypadají
Střikovače na KTMku. Z TPI. Tak, máme venku. Vložíme si je sem. No a jdu teďka, že povolit svíčku, vyndám tadyhle čidlo na vodu, dám elektriku pryč, zatím ho tam nechám, povolím ho, až to bude mít nejspíš hlavu venku. A tadyhle musím ještě povolit jednu hadičku a rozebrat přívěru, že jo. Aby se mohl to dostat všechno ven. Ale jelikož chci vyndávat celý motor ven, tak musím klapky oddělat. Ale přemýšlím, že to vezmu tamhle u příruby na sání. A pak to nejspíš vyndáme ven. Tak report zase za malý moment. Posunuli jsme se v čase o hodinu dopředu. A tady něco chybí, motor je venku. Chvilku mi to trvalo, to je pravda. Tady ten třeba konektor byl nejhůř rozpojitelný, s tím jsem se tady natrápil, bál jsem se, abych nevyrval kontakty z něho ven. Prostě nešel rozpojit, no. Potom vlastně ty mechanické části, že něco odšroubeš, to bylo docela rychlý, jo. Ale tuhle se mi asi dalo nejvíc zabrat. No a potom mi tady tuhle ten šroub držel, jak se vlastně vyndoval motor a kivka, jak se odpojila, tak to se tam skřížilo. Takže jsem tam jestli musel drobátko zápasit, ale dal jsem mu TKO tej motorce, takže motor je venku, motor mám tadyhle připravený a docela dost věcí se tady z něho sundalo ven, ale vlastně dva důvody, proč jsem vyndával motor, v podstatě já jsem nemusel ho vyndávat, ale v podstatě musel jsem ho vyndávat, si docela protiřečím. První věc je, že píst potřebuji udělat, mám na pístu na tuto pístu mám najeto nějakých 100 hodin, 110 hodin, 120, teď nevím kolik přesně. A chci ho vyměnit, jelikož je zima, tak ať je připravený na sezonu, že jo, ta motorka. No a druhý důvod, proč jsem to vyndával, nebo ten nejzávažnější důvod, proč jsem vlastně musel vyndat celý ten motor, byl ten, že jednou jsem byl jezdit, tady vlastně vedle mě, co máme les, tak máme jeden potok. A já jsem si ho tak různě upravoval, že ho budu projíždět samozřejmě. No ale jednou jsem tam trhnul o jeden šutr, ostrej, a ten šutr mi schodil řetěz. Normálně tady z toho kolečka. Ten řetěz se mi otočil a namotal se mi mezi kolečko a kivku. No a co se stalo? Já jsem to vůbec nevěděl. Já jsem s ním asi jezdil další 2 měsíce, možná 3. Ale když jsem to zjistil potom, co se stalo, tak jsem si řekl, ty vole. Takže kvůli tomu jsem musel vyndat motor ven. Mám domluvený, že mi to zavaří. Rovnou vlastně udělám celý geo motora, když už je venku, že jo. Ať je na sezonu připravený a neli na 2 třeba, na 3, na 4, na 5, 10 let. A já dělám si srandu. Takže proto jsem to vlastně vyndával. No a líp se vlastně dělá, že jo, když je motor venku, tak se líp tady s tím dělá, když je to složitější, prasnější, to všechno vyndat, časově náročnější. No a co mě teda čeká, tak je hlava ven, válec ven, píst ven a rozpůlit motor. No nic, tak teďka sundáme hlavu. Já jsem si ji povolil už, když byla na motorce, aby se mi to povolilo lépe. Povolil jsem si, že i tady ty dva šrouby, co drží válec. A ještě dva mám tady pod přívěrama, nebo pod přívěrou. Takže to musím povolit. Ale víš, co mi nejvíc štve? Protože já si tady poslouchám Spotify a musím to pokaždý stlumit, jelikož nevím, když mi to hrálo, jestli bude YouTube si uplatňovat nějaký autorský právo. Takže to mi hrozně štve. Jestli to víš, ohledně tady té problematiky něco, tak budu rád, když mi napíšeš. Protože bych si rád tady poslouchal furt tu hudbu, že jo. Fade in, fade out, no doubt.
tady máme píst. Tak co myslíš? Je zralej na výměnu? Nebo není zralej na výměnu? Tak jsme se posunuli o kus dopředu, mám motor rozpůlený. Já už jsem ho i vyčistil tento kárter a vlastně teďka pojedu za klukem, který mi tohle zavaří. Při té příležitosti, že ho kontrola celého motora, vypadá to velice dobře. Klika je taky dobrá, šloupe se tak, jak se má šoupat a vůli tam, kde mít nemá, tak nemá, což je paráda, jsem za to rád. Takzvaně ta klika necinká, když ji chytneš za tuhle stojí a boukneš do ní. Tak, já jsem to omyl pořádně. Doufám, nevím jak to bude, když se to bude zavařovat, jo. Doufám, že ty ložiska tady budou moc zůstat. A s guferama nevím, jak to dopadne, jestli se vyndaj, ale asi je vyndám a dám tam rovnou nový, když už to má takhle rozebraný. Kort tady na tom, tady z toho jde vlastně potom kolečko řetězový, tak to asi vyndám určitě a dám tam potom nový. Tady u té řadičky asi taky ne, když je to už takhle rozebraný. Ale nevím, jak to dopadne s ložiskama, možná ložiska budu muset vyndat. Jsou dobrý, no, ty ložiska, ale asi je budu muset vyndat. No uvidím, domluvím se tam s klučinou, který mi to bude vařit. A snad to dopadne dobře, no. Tak já se ozvu nejspíš, až to bude zase zavařený.